Dobrý den, jsou 3 stupně Celsia, větrno, 23. března. Já vás vítám zde na Jižní Moravě, v Šaraticích, na pozemcích zemědělské společnosti ze Šaratice. Společně se mnou je zde produktový manažer firmy Rapool, Pavel Stárek. Pár informací o zevu Šaratice. V rámci pozemků, na který hospodaříme, je i necelých 200 hektarů řepky a jedním z porostů, který společnost má k dispozici v současné době, je i tento porost hybridu Temptation. Je to 27 hektarů, pozemek se jmenuje Karpaty a více informací o tomto porostu a opatřeních, jak s tímto porostem nakládat v následujících 14 dnech, vám řekne Pavel Stárek. Pavle, předávám ti slovo. Já děkuji za slovo. K tomu porostu bych potřeboval teda ještě víc informací, ale takhle, jak jsem si ho prošel, tak nevypadá zle, i když, jak je vidět, je tady taková střední hustota porostu, pohybujeme se někde kolem 20-25 rostlin. Je tady vidět, že jsme skutečně na větrné hůrce, protože po té zimě, kdy teda rostliny, jak je vidět, kořenové vlášení asi fungovalo celou zimu, tak ale potom, co slezl sníh a zase se střídaly ty teploty, tak ty staré listy teda rychle odešly, to nám určitě nevadí, ale určitě v těch následujících 14 dnech bude dobré dohnojit, minimálně na těch 150-160 kg dusíku, přeci jenom už jsme ke konci března, sice se pomalinku rozjíždíme. Já doporučuji určitě tu druhou dávku se sírou, záleží teda, jak mají farmáři tou technologií nebo to hnojení naplánované, ale v letošním roce máme trošku jinou startovní čáru, máme poměrně vlhko a samozřejmě ten transport živin bude dostatečný, ale jsme posunutí trošičku s tou vegetací. Ten start do toho dlouživého růstu můžeme očekávat až koncem týdne, kdy se zvýhnou teploty na 15 stupňů a ta vlhkost půdy zaručuje ten transport živin poměrně rychlý. Takže ta síra, která je rychlá v půdě, tak si myslím, že v letošním roce je optimální jí dát jako druhou dávku. Co se týká toho porostu, určitě bych si naplánoval to jarní ošetření proti krytonoscům, protože první vlna už byla v tom období od 19. do 25. února. Tady se ještě a málo kde se insekticidy dělaly, přitom ty první nálety byly už před měsícem, takže teďka není na co čekat a určitě se vyplatí spojit klasický pyretroid, metrinový pyretroid s tím vysokogramáždím etofenproxen, který tady svoji práci udělá a nějakou dobu tady bude kontrolovat ty porosty při tom dlouhodobým náletu, který může být ještě klidně v průběhu konce příštího týdne. Jinak ten porost má tedy střední poškození od larev květilek, což je běžné. Doporučujeme určitě volit insekticidně mořené osivo, nové mořidla Buteo Start a Lumipoza pomáhají ke snížení těchto požerků. Potom jsou tady vidět larvy dřepčíků, zaplať pámbu jenom v těch starých listech. Bohužel v letošním roce je poměrně hodně porostů poškozených i v těch terminálech. Bohužel už je to pláč nad hrobem, těžko se ty larvy odtamtať vyhánějí, už se musíme spolehnout jenom na tu novou moderní genetiku, která má, jak vidíte, pokud se tedy zavčasu porosty zasejou, větší počet těch adventivních pupenů. Takže i v této hustotě porostu s tím Temptationem dokážeme dojet do pěkného výnosu. Pokud použijeme ještě za těch 14 dní, až se teploty zvýší a rozjede se ta vegetace, nějaký regulátor růstu, určitě větší fungicid než regulátor. Temptation není vysoký, takže nepolehá, ale určitě je potřeba tady zachovat zdraví ty adventivní pupeny, který tady budou dělat ten výnos. Takže to je asi tak v krátkosti všechno, co bych dělal v příštích 14 dnech. Pavle, děkuji. Ještě takové specifikum v letošního roku je určitě skutečnost, že máme takový pozvolný nástup toho jara. Do jaké míry si myslíš, že se to projeví na termínu sklizně? Je to sice předčasný, ale máš nějaký takový odhad této skutečnosti? To jsou jenom skutečně odhady a subjektivní dojmy. Já si myslím, že příroda a tak, jak to vnímáme, už těch 30 let se v zemědělství všichni pohybujeme nebo vnímáme kolem nás tu přírodu, tak vždycky si nějakým způsobem poradila. Ano, teďka ten nástup vidíme možná o 10 dní, o 14 dní pozdější, ale zase máme zaplať pámbu vodu, kterou jsme dlouhou dobu neměli, takže já bych z toho vůbec se nijak neznepokojoval, prostě tak to je a uvidíme, co bude dál. Ještě jeden poslední dotaz, Pavle, s ohledem na velmi dobrou cenu řepky.
Jaké je tvoje doporučení? Jaké porosty se ještě v letošním roce vyplatí udržet a mít snahu dotáhnout až do sklizně? Tak samozřejmě s ohledem na tu, já říkám, astronomickou výši ceny za řepku, tak se budou nechávat porosty, i které by byly v jiných letech určitě na zavorání. Budou se nechávat porosty i kolem 10 rostlin, ale všechno závisí na tom, co na sobě ta rostlina má. Pokud jsou to samozřejmě rostliny do 6 listů, tak 10 rostlin je velmi málo. Takovéto porosty si dokážu představit i v té nižší hustotě porostů a můžeme s ním pracovat. Už jenom ta nízká teplota tady dává velký signál těm řepkám, aby ještě dál zakládali další pupeny pro tvorbu nových větví. A společně se mnou je zde po mé pravici doktor Pavel Ježek, specialista na registrace nových odrůd společnosti Rapul a Saaten Union. Pavel má tu čest seznámit vás s novinkou v našem portfoliu, kterým je hybrid Batis. Hybrid, který už postupně začíná nastupovat a objevovat se na pěstebních plochách v České republice. Pavle, tímto tě žádám o pár slov tomuto hybridu. Batis je novinkou sortimentu Rapul 2021 s tím, že v rámci registračního řízení prokázal vynikající výnos a špičkovou olejnatost v rámci sortimentu. V podstatě Batis je dalším důkazem toho, že Rapul šlechtitelům se podařil mimořádný úspěch, kdy prolomili negativní korelaci mezi výnosem a kvalitou. Co se týče agronomických vlastností, jedná se o ranější materiál s velmi rychlým nárůstem, s velmi rychlým růstem na podzim a zároveň s velmi rychlým startem a celkovým růstem na jaře. Obecně se dá říct, že Batis v tuhle chvíli patří v rámci sortimentu absolutní špičce, což potvrzují nejen výsledky z České republiky, ale také výsledky registračního řízení v Německu v rámci Bundesortenamt byl hodnocen jako absolutně nejvýnosnější a nejolejnatější hybrid. Věřím, že nejenom tyto dva hybridy budou pro zemědělce v České republice v letošním roce opět tými nosnými hybridy pro zásev v srpnu 2021.